Ti ještě pozorujeme pečet, ještě se 8 minut. Dnešní video bude opět o tajemnu a nevysvětlených záhadách. Představíme vám například příběhy lidí, kteří z ničeho nic zmizeli před zraky desítek svědků. Nahlédneme také na výzkum týkající... Sam vypověděl titulky, viděli jste to? Jitečkár, Viking, ahoj! ...týkající se posmrtného života nebo na další dosud nevysvětlené skutečnosti. Pohodlně se usaďte a jdeme postupně na to. Jdeme postupně na to, pohodlně se usaďte. Páté místo, pravdivé předtuchy. Zdají se vám někdy sny, které se po nějakém čase stanou skutečností? Existuje vůbec něco jako předtuchy, které v nás zbouzí nějaké varování, například před katastrofou? Výpovědi obyčejných lidí, mezi které patříme i my, ukazují, že záhadná varování jsou mnohem běžnější, než se zdá. Máme jim teď... Pusy, ďakujem za darovaný sáp pre Blue Bodka. Bodka, vítaj v suchej rodine a poďakuj Puzikovi. Puzy, ďakujem za ten darovaný sáp. Ďakujem, bro. ...kdy věnovat pozornost a věřit jim? Nyní vám představíme jeden z klasických případů vyplnění těchto katastrofických předpovědí. Pochází stalo? Od 9leté Eryl May Jonesové, která společně se svými rodiči žila ve vesnici Aberfan v Anglii. Jednoho dne ráno holčička zvláštně prohlásí: Mami, já se nebojím umřít. Maminka na to nijak zvlášť nereaguje. O několik dní později ráno u snídaně malá Eryl opět své mamince povídá: Musím ti povědět, co se mi zdálo. Ta ovšem odpoví: Drahoušku, teď nemám čas, řekneš mi to později. Já mám nějaký, to bych si dal. Eryl se však nenechala odbít a říká: Ne, mami, musíš mě vyslechnout. Měla jsem sen, že jsem šla do školy a žádná škola tam nebyla. Celou ji zalehlo něco černého. Ten den se ovšem nic nestalo. Ale následující den se náhle na školu sesypala ohromná masa hlušiny z místního uhelného dolu. Podle zdrojů se uvolnila po dlouhých deštích a spustila se ze svahu dolů přímo na budovu. Zahynulo pod ní 28 dospělých a celkem 116 dětí, včetně malé Eryl. Co ti jebe? Jsou tedy tyto předtuchy jakousi vyšší formou varování, nebo to jsou jen pouhé náhody? To zatím nelze s určitostí vysvětlit. To je otras. Takže ona zamurila? Čtvrté místo, most psích sebevrahů. V jeho západním Skotsku leží kousek od Glasgow vesnice Milton. Ta je proslulá mostem Overton, ke kterému se vážou různé záhady a legendy. Hlavní záhadou je zde však ale to, že zde mají psi tendenci skákat přes zábradlí dolů a páchat tak sebevraždu. Během procházky zkrátka přiběhnou ke kamennému zábradlí a přeskočí ho. Poté je čeká dlouhý 15-metrový pád dolů do údolí. Od 50. let minulého století se takto zabilo více než 50 psů, převážně labradoři a kolie. Zvláštní na tom je také fakt, že téměř ve všech případech psi skáčou v jednom a tom samém místě. Je to vysvětlené, vochy, jak to vysvětlili, jebeti, to by som skočil za ním hněď. Něco jich tam ťahalo, a čo jich tam ťahalo? Navíc dokonce i psi, kteří tento pád přežili, se po návratu na most pokusili skočit po druhé. Nejsou to však jen psi, kteří na mostě tímto způsobem zemřeli. Roku 1994 zde místní obyvatel Kevin Moy schodil dolů svého vlastního syna, protože byl údajně přesvědčen, že byl antikrist. Klobáska. Poté se na tom samém místě také pokusil spáchat sebevraždu. Pád ovšem přežil. Záhadu mostu Overton se pokoušejí vědci rozluštit dodnes. Prozatím jediným schopným vysvětlením je, že psi láká zápach norků, žijících v okolí mostu. A ve snaze pronásledovat je pak skočí před... Čo je kurva norek, čet? Norek? Kevin, čo je prosím norek? Zábradlí. Čo je kurva norek? Třetí místo. Podivná zmizení. Ty nevieš, čo je norek? Nie. Yeah. Tak ty žiješ 40 rokov v Česku a nevieš, čo je norek? Mm-mm. No norek bude... No podľa mňa... No. Norek bude... Som zvedavý, čo zajeme. Norek bude podľa mňa... No. Čo to kurva? Čo to je lasica? Piču, jak sa to volá? Čo? Nie, čo to je? Bože. Veď toto je lasica. Ale drž piču, veď. Ale veď ja som myslel miňa lasicu. To je Fredka. No veď to je Fredka. To mám. Fredku by som chcel, Fredka je popiči zviera, jebe. Pozri, aké to je zlaté. Čiže ale ja som popiči. A čo? Kevin, ale ty si není zlatý. Do piče. Pozri na to. Fredku by ja som chcel. Ja som jeba, no. No, ty si ten jeba. Fredku by som chcel, chlapce, neviem, ako by sa Malibuk správal k Fredke.
Fredka je zlaté zviera. Fredka by mu dala na piču. Fredka by mu dala na piču, by ho doškrabala, dokúsala by ho? No. Nie, podľa mňa, proste by mu priebala. Podľa mňa moja Fredka by bola rada, keby tu behala. Teda Malibu by bol rád, keby tu bola Fredka. Fredka by som chcel, Fredka je podľa mňa zlaté zvieratko. Čo to žere Gucci Fredky? Vlastne, čo to žere taký norek? Fredky moc zapachajú? Čo? Gucci Fredky moc zapachajú? Nie. Smrdia ty špiny? Chcel by som Fredku. To není ty kokodony. Ale to je norek. Mývač, jak sa to volá. To není Fredka. Počkaj, Casey, jak je to možné? Toto je jedna jasná Fredka. Norek. To není Fredka, to je norek. Norek? Nemé slzy. Jebe ti to, čo to... No to neviem, čo tu je napísané, nemé slzy. To fetoval niekto, ale norek je pekná zviera. Chcel by som norka. Mohla by byť aj Fredka, pohodička. Nevadilo by to. Píče. Niekedy si to kúpim. Fredka. Není. Ideme ďalej. Každý rok ze sveta záhadne zmizí zhruba 2 milióny lidí. Někteří z nich se stanou oběti násilných trestných činů, jiní zmizí v důsledku tragické nehody a jejich ostatky se třeba najdou až po několika desítkách let a některé osoby se záměrně skrývají. Každopádně určité procento lidí skutečně doslova zmizí z povrchu. Malibu by to ale jebal. Malibu jebal norka. Norek se rovná slovenský norka. A čo je norka, prosím ťa? My nemáme na Slovensku norka. Máme norku, môj sehu. Tak ale to je... Norku Mojsejovu, ty kokot. Ale ja teraz myslím zviera, čet. Norku nemáme. Bolo, máme na Slovensku. Používaj sa nelegálne norku. Na kabáty, kokot. To by som rozjebal ich. Bolo. To by som fakt rozjebal človeka, ktorý by dokázal normálne zvieratko dať, utratiť kvôli tomu, lebo si potrebuje kabát kúpiť. Však nech si kúpi kokot fejkový nejaký, vyjebaný. Však ale kabát vydrží dlhšie ako norka. No nech ide do piče, aj tak. No. Počuj, no, norok existuje. To je normálne, že zviera, že norok. Norok? Ale tak to som v živote počul, že máme norka, norok. A on to v Amerike žije. No, tak... Norka, norok, morka, koko. Norak, morka, ja poznám morku. Ja tiež norok, to sme chovali. Jebe ti norok, čo je norok? Norok, normálne norok sa to volá. Norok som dal do Google, nie, že by tu holikom nebehne. Norok, králik, pes, činčila, kôj, mačka domáca. Pozri sa, ale to je Fredka. Norok alebo norka je slovenské rodové meno následujúci druhou rodu. Jebe ti, aké to je pekné. Z rodu Mustela, či Mustela? Aha, Mustela, jasné. Mustela, to mi je hneď jasné. Mink doma, kto je norok, funkcie pestovania a šlachtenia? To by som chcel. Čiže nehovorte mi, že toto zviera nie je pekné, takéto biele, pozri sa to, keď ma čakalo, on ma je nakoniec. Tak ja. Kevin. Čiže radšej pozri Fredku domácu a nie norku. Norok je zlaté zviera, ale to je úplne to isté, čo Fredka, to má takúto peknú packu? Nemá. To má peknú packu. Fredka má krajšie, one. To má zlaté. Krajšiu, ak sa to volá. Kúpime si norok? Hodina biológie. Norok. OK, čiže toto je norok. Nemýlte si to s Fredkou. Tie hore? Hodiny si kúpte tam, čo sú hore. Že je to... Hore, choď. Že je to norka a robia sa z nej kožuchy. No, nižšie, dole po tým, čo sa drží na hlavu. Čo sa drží za hlavu. No. Tak naľavo troška dole, to máš hodiny. A to nepoznám ja takéto. Naľavo ďalšie. Jaj, tak... Takéto... Takéto hodiny. Wow, takéto hodiny. Čet. Hodiny norok. Easy. Z norka guláš? Prestaňte. Nemôžete to robiť. To by si mal to tam, nemôžete to zabíjať kvôli promokód. Nemôžete to zabíjať kvôli kožuchu. Maj piči, kúp si radšej bundu nejakú z Polska, maj to v piči celý kožuch. Bože, to nemôžete robiť zo zvieratok takéto veci. Nie, nie, nie. A on chce žiť. Zemského. Púšťa to ďalej. Dobre, norok, okej, okay, norok. Racionální vysvetlení neexistuje. Nyní vám predstavíme pár prípadů, kdy k takovým zmizením došlo. Roku 1899 jistý pan Baturst vyšel z hospody a mířil ke svému vozu taženým koňmi. Byl od něj pár kroků, když... Fredka je pekná, ale je to smradlava piča, mal som to doma. Kde? Bohu, kdík za dve. Takže Fredka je pekná, ale je smradlava piča, mal som to doma. Prečo to je smradlava piča? Není to smradlava piča. Podľa mňa to musíš kúpať. Takže je to smradlava piča, podľa Bohuka hovorí, lebo on to mal doma. Ty to kúpeš, Gucci? Ja to nemám už, ja to mám prísielku, do bytu by som s tým nemal ísť. A stačilo mi, keď sa s tým kúpal, že ty si išiel do vania. Ja som sa s tým nekúpal, ty kokot. A to ti ako normálne po vajcách behalo a tak, Fredka? Kúpal som to vonom, vieš? V umývadle. V umývadle. No len aby. Gucci si ulietal na tom, že sa jebol do peny, vieš? A pustil tam dva norky, tam pustil. Ulietal som si na tom, keď som uraz na kompe, aby mi vyplo komp a piča Fredka mi prekúsla kábel. Rozkúsala ti kábel, presne som to vedel. Ja nepotrebujem aj norku. Ja sa čudujem, že ona žije, ty kokot, chápeš?
ty kokot, jak to prežila vlastne, hej, elektrikárska? Možno vedela, ktorá je fáza, a ktorá, vieš, je nulák, elektrikárska norka. Koľko, no to je šikovnejšie než žiadno piče. No nič, púšťam to ďalej, chlapci, z tohoto príbehu mám úplný kokot. A vlastne aj vy. Počkaj, on sa to rozbehne. Z ničeho nič zmizel, ako by sa vypařil. Morka. Událost vidělo na vlastní oči několik svědků, včetně jeho dvou přátel a kočího. Pana Baturta už pak nikdy nikdo nespatřil. K dalšímu podobnému případu došlo ve Francii roku 1867. Jistý Lucien Bous přišel na prohlídku ke svému lékaři, svlékl se a lehl si na lehátko. Doktor se na malý moment otočil ke stolku s nástroji, ale když se podíval zpátky, lůžko bylo prázdné. Lucien se tak doslova musel rozplynout v prostoru, přičemž jeho věci, které si na lehátko odložil, tam ale zůstaly. Známé jsou také případy zmizení většího počtu lidí ve 40. letech na severovýchodě USA. Noviny státu Vermont přinášely téměř každý den zprávy, že nějaký další člověk zase záhadně zmizel ze svého domova nebo z rušné ulice. Lidé přitom velmi často mizeli před očima desítek svědků. Druhé místo. Posmrtný život. Smrt od nepaměti fascinuje mnohé věřící, ateisty i odborníky. Věčným tématem je pak otázka, zda existuje nějaký další posmrtný život. Řada vědců již provedla několik desítek výzkumů, a to hlavně na lidech nacházejících se ve stavu klinické smrti. Ti, kteří se vrátili zpět a přežili tak svoji klinickou smrt, popsali následující zážitky. Jeden muž ve výpovědi uvedl, že z rohu místnosti sledoval vlastní tělo a tým lékařů, kteří se ho snažili oživit. Jiný muž, který byl mrtvý více než 3 minuty, posléze detailně popsal úkony lékařů a zvuk strojů v nemocničním pokoji. To je úlet. Téměř ve všech případech pak pacienti, kteří přežili klinickou smrt, po probrání popisovali mimořádně příjemný pocit volnosti, klidu a lásky. Ťažko povedať, niekto to vie vyvrátiť, takúto vec niekto vie vyvrátiť tým, že v mozku sa vyplavuje nejaká pičovina, nejaká chemikália, proste, ktorá sa vyplavuje len keď sa zastaví srdce. Takže ťažko povedať, ty koko, teraz. A zase tu je dva tábory ľudí, ktorí sa budú hádať, ktorý povie, že áno, je to presne tým, a druhý povie, že hej, ten bol v nebi. Pičovina, čo sa vyplavuje v mozku, keď sa zastaví to srdce. My sme pozerali video DMT, myslím, job, chlapci, tru. Takže ťažko povedať, ty kokos. Niekteří řekli, že čas sa akoby spomalil. Jiní tvrdili, že sa naopak zrychlil. Mnozí však videli tunel, záři a cítili teplo. Na posmrtný život tedy mají lidé různý názor, někteří v něj věří, jiní zase ne. Jak to ale je doopravdy, to zřejmě nikdy nezjistíme. První místo – UFO. O fenoménu UFO asi není třeba nic moc zmiňovat. Opět na mimozemský život buď věříte, nebo nevěříte. Ok, čet, verí někdo, že jsme na světě sami prostě? Že ne, nic, žádné jiné? Kokotiny v onom? Vo vesmíre? No však preto. To si myslím, že je blbé úplne veriť na takú vec, že? Že ak to aj NASA potvrdila, že existujú proste mimozemšťania. Na webu existují stovky amatérských videí, na ktorých sú zachyceny rúzne veľké svietelkující předměty, pohybující sa po obloze. Zde prikládáme malou ukázku. Robím pre NASA. Kevin, čo ty prosím ťa robíš pre NASA svačiny? Či čo ty prosím ťa robíš pre NASA? Čo im nosíš, kokot? Nové košele? Som hlavný technik. Ty technik a deň v kuchyni. Toto bolo zaujímavé, no, že také svetielka. No, ďakujeme, že ste s námi byli až do konca. Nie, ani jedno video ma proste nevybilo mi to dých. Ani jedno videjko.